Takže ahoj, já vás vítám u prvního dílu The Sims 4. Jak vidíte a slyšíte, není to Lumi. Já jsem Káťa a tímto bych se vám chtěla představit. Jsem v celku zatím mladá holka, co se chce učit s videama a baví hrát The Sims a ví, že se u toho dokáže vykecat velmi, velmi dobře. Pro začátek jsem si tady vytvořila teda siminku jednu. Je to zrska, která má černo-černý oblečení a černou kočku Blacky. Počeštěno jako černá. Ano, originální jména mě opravdu nenapadají. Koupila jsem si byt v té zvířecí vesničce, nebo baráček spíš. A vylepšila jsem tato sporák, protože při prvním natáčení dílu jsem jaksi uhořela. Pak jsem tady koupila teda záchůdek, misku a to nejmenší škrabadýlko pro kočku, co tady bylo, a trochu ložnici jsem poupravila, aby se tady dalo žít nějak. Ta postava byla nepohodlná, takže by tu siminku jenom znervózňovalo a neměla by žádný odpočinek pořádný. No, to je tak nějak, víc jsem ho ten baráček teda neměnila. Postupem času ho samozřejmě měníme, chtěla jsem jenom ten začátek nějak, aby se tu dalo žít líp. A samozřejmě to necháme, jak to bylo původně, a pojedeme bez cheatu. Takže první, co uděláme, se teda najdeme práci. Už předtím jsem teda přemýšlela, jakou práci, a rozhodla jsem se, že z ní uděláme vědkyni. Je to ta práce, kde se dá hrát přímo v té práci s tou postavou. Takže to nebude jenom nudná práce, kdy ji tam pošleme a bude nám jenom tady letět čas a čekat, než se vrátí. Dáme jí teda vědkyni, protože je to velmi zajímavý a ještě jsem jí teda nehrála. Tak. To máme kariéru teda zaujatou. Tak, naše kočička poznává svůj záchůdek. Ano, přesně tam budeš kakat, kočičko. Tak si ji trochu pomazlíme. Pokecáme s ní. Obejmeme jí. Tak. Tak. Za chvilku by měli mít přijít sousedi, tak ještě s nima uděláme to seznámení. A pak vyrazíme do města, protože práce, pokud se dobře pamatuju, začíná i za 2 dny. Mám tady i teda ten dodatek na počasí a roční období, takže jsem začínala s jarem klasicky. Jaro, léto, podzim, zima, prostě to taky i naučený. V nejbližších dnech nás teda nečeká žádný svátek, počasí bude zatím hezký, což je dobrý. A potom teda je Love Day a až na podzim je Harvest Fest, tudíž díkovzdání. Pak jsou Vánoce klasicky a Silvestr. Takže nějak to není zatím moc plný, ale můžeme se tady sami vydávat, vymýšlet svátky si tu můžeme, různý akce a tak. Nic málo k simince, jmenuje se teda Rebeka, je to zrska, šedivý oči, taková lehce plnoštíhlá a aspiraci má přítel zvířat. Jako vlastnosti má nešikovnost, jako první vlastnost, aby měla aspoň nějakou špatnou vlastnost, protože vždycky si dávám jednu špatnou a 2 dobrý. A potom tam má milovnice koček, což jí bude hodně zvedat náladu, protože přece jenom kočku vlastníme. Díky mně, protože jsem sebrala prostě černou kočičku. Potom tam má, myslím, že... Co ona tam má? Koukneme. Má tu oblíbenost zvířat, nebo nevím, jak to nazvat, prostě tu oblíbenost u zvířat má díky tomu, že má tu aspiraci. A potom music lover, milovník hudby. Takže ji potom časem koupíme nějaký rádio a tak, aby se nenudila. Tak, víte, díky tomu, že máme kočku, je hnedka šťastná. Tak, přátelský. Tak, dobrý. Tak, zkusíme si uvařit jídlo. Já se teda pro jistotu uložím, abych hnedka neumřela. A jestli zase umřu, tak to vzdávám. Tohle díl ani neuvidíte.
No, kočce se myslím, že dávala vlastnosti přátelská, chytrá, tudíž by se měla snadno naučit neskákat na linku a takovýhle věci. A poslední, nevím, co jsem jí dávala ani. No, uvařím si teď nějaký jídlo, ať máme. A půjdeme teda do toho ne, už jsou tady sousedí, už jsem si říkala, že nepřijdou. Tak ještě pozdravíme sousedy. A mozlíček se něčeho bojí. To bude asi toho sporáku. Tak, tady dáme Lektus, aby ji naučila neskákat na linku. Pozveme sousedy dovnitř. Hnedka, jak dovaří teda. Tak. A něco vám přinesli i dobrýho, nějakou roládu asi. Tak. Tam bude skákat, časem odnaučíme, pak mě ty kočky tam opravdu překážejí občas, když tam prostě položíte něco, nebo naopak tam něco chcete postavit a ona tam prostě sedí zrovna, tak tu kočku nemáte jak dát pryč jenom. V modu stavění, tak tam jde dát, nebo zbořit celá ta linka a tu kočku to automaticky někam posune. No, co tu máme teda? Přátelsky se představím a budem mít nějaký tady průpovídky s nima. Tak. A vlastně zbytečný. Tak. Poděkujem za příchod. Já nám tady vzal nějakou knížku hnedka a jde se číst. Klasická návštěva sousedů. Minule, když jsem to hrál, tak sousedi přišli a vylili celou ledničku a odešli. Doslova a do písmena. Tak. Naše Číča si žádá pozornost, očividně, když si sedla do rolády na stole. No. Tak, dobře. Tohle uklidíme teda. A už nám zase jedí jídlo. Pána se ta kočka kvůli tomu nemá ráda. Potvora malá. Taky trochu uklidníme, dáme jí mňamku, abychom zase byli přátelé. Přece jenom s kočkou chce být každý kamarád. Tak, se nám tady zvýší aspirace. Tak. Ještě teda naplníme misku, ať má jídlo. Neskakej na ten. To bude líst na ten spuk, na tu linku prostě. Tak, co vy tady, vy jste kecáte spokojeně. Dáme na kariéru, jak se máte. Kecáme taky. Tak. Tak kam bychom mohli jít? Můžeme jít buď to tady na malý náměstíčko. Nebo můžeme jít, kam tady můžeme jít? Tady nikam moc nemůžeme jít. Tady to vypadá jak nějaký golfový hřiště. No nic. Půjdeme asi někam do nějakého jiného světa, úplně do jiného města. Jenom se tady zajdeme na záchod a najíme se ještě. Tak. Tady ještě pokaráme kočku. Tak a vydáme se někam do města. Zkusme nějaký hudební klub, když má ráda hudbu. Třeba jí to bude bavit. Tak. Dlapej. No i když jsou 4 odpoledne, to ještě není hrozný 4 odpoledne. Tak.
bychom teda měli takhle, když se najíme, kočka se tady prožene odsaz, proč ne? A kdo je to? Budeš mít hlad potom na výletě. No potom uklidíme a půjdeme. Tak, je chladno. Tak. No a již to asi nemusíme zapalovat, stejně půjdeme pryč. Je stále někdy dojít ten toast. Tak. Taková idylka. Špinavý talíře po celém stole, knížka a kočka hnedka vedla. Tak naprosto. Kuměl. Byla si kočka kuměl. Je ta potvora černá. Tady. Ji vidím. Tak a mohli bychom právě vrátit do toho města. Takže takhle. Pravo. Rem. Přemýšlím, kam bychom mohli jít. Asi půjdem do toho světa, jak tam jsou byty. Já si fakt jejich názvy nepamatuju. To říkám předem. No. Takže půjdeme tady San Michuono, jestli to čtu dobře, což asi ne. A půjdeme tady do music baru na střeše. A je tam romantická aura, tak zkusíme někoho rovnou zbalit. Nikoho brát spolu nebudeme. Přece jenom kdo by tahal kočku do baru a sousedy, který zná 5 minut. Mě vás někoho napadlo, jak vylepšit tu domácnost, nebo kdybyste někdo měl hodně dobrý ke stažení, nějaký hezký oblíbený oblečení, vlasy. Ne moc oči v obličeji, takhle tyhle ty části. Možná ta krty, s těma jsem měla velký problém. Když jsem, nebo vždycky, když vybírám nějaký rty. Takže rty v oblečení a vlasy, ty mám moc ráda nastavování, ale teď tady tu hru mám nainstalovanou hodně narychlo, tak tu není... Tak tu není žádná vlastně, žádný stažený věci tady nemám nic a tak. Je to i v angličtině ještě, jak jste si asi všimli. A potom vlastně budu až, ale ne, začali jsme zpívat. Takže potom vlastně začnu až časem si zase stahovat další věci a češtinu do toho. Někdy bychom mohli potom časem i na... dovolenou do džungle, kde se prozkoumávají ty pralesy a všechno. Tak se takhle nějak zabavíme. Tam přijde nějaký mladěch, který ho bude moc klovnout, to teda moc nevypadá. No, hele, my se dopad tady, já. To je dospělý. Tělo starší, to je senior. A nebo? Já nebo jsem úplně mimo a jsme my adult. Junker. Ne, je to dobrý, já to správně jsem si to přeložila hned, nebo tak správně jsem si to určila, jak to je teďko. Tak, to bychom teda měli. Takže... nějaký karaoke, se jdem podívat, jak vypadá si mýchovský krok. Maria, to je, kdybych zpívala já. Bazén, ale ani je zima, máme přece jenom bundu. Tady se přátelíme s nějakou srčnou. Mila Manč.
že se tady bavíme ve války. Ne, to se neštěla. A dobrý písnička skončila. Musím něco taky zaspívat, Focus Player třeba. Jsem na to zvědavá. Tak to je hodně zlý. No, hlavně, že jí to baví. Tak, můj potřebu trochu zvýšit hygien, tak se umyl dvakrát ruce. A tady se někdo stydí. No jo, no tak to neznělo nejlíp, to je jedno, vůbec nikomu nevadí. Tak. Je kecací záchod. No. Půjdeme asi muset domů, protože se nám chce spinkat. Jdeme domů. No, abych to nějak zkrátila, proč vlastně jsem si vybrala The Sims. Teď fakt nevím, jestli jsem to už říkala, nebo to bylo x pokusů zpátky. Ale je to hlavně důvod, že The Sims se tam dá obkecat úplně všechno, ať se děje, co se děje. Ať už vám se mík umírá, ať už jenom jí špagety. A chci se naučit mluvit, chci se naučit potom i později nějak zpracovávat videa. A tak nějak celkově pracovat s, ne zrovna s komunitou, ale nějak umět pracovat před lidma, se umět chovat. Protože pro mě teď je hrozně nervní i to, že vím, že by se na to měl podívat jeden cizí člověk. Takže asi tak. Já naše Číča. No jasně, koupili jsme kočce pelíšek, škrabadlo a všechno a ona spí venku na trávě. Dobře, černá, dobře. Tak. Si schrupneme. Já mě přestaň blikat. Tak. Potom si dám teda sprchu a záchod se zaběhne. A dá si něco k jídlu. Tu máme, tady ta roláda nějaká. Ovocný dort, fuj, to nikdo nechce. No, prostě si vezmeme porce a najíme se. Tak. Vážně nám kočka usla před dveřma do sprchy a proto se nemůžeme dojít vysprchovat. Ale máme ten, máme, neuplní se nám ten úkol, co máme do práce. To ten breakthroughs. To je, že nás něco napadne extrémně dobrýho. Nevím, jak ji na to nazvat. Ale teď, jak nám tam naběhla ta žárovka, tak to je k tomu. A až ji budeme mít plnou, teda pokud to dobře chápu a dobře jsem to pochytila zatím, tak bychom se měli, tak bychom měli dostat tenhle ten bod jeden a potřebujeme dva každý den. Nebo potom nevím, co bude v dalším dnu, ale zatím potřebujeme dva. Jeminko, ta naše kočička potřebuje pomazlit. Tak ji pomazlíme. Tak. Co
najíme, ještě si dáme tu sprchu, pak chci zkusit dodělat ten bot jeden. Aha, tak naopak. Tak, inspirovaná. Čím nám to moc nepomohlo s tímhle. Tak snad. Někdy jindy. To je fakt náhodný. Když musí do té práce? Za 2 hodiny. No, tak to krásně s tím. Máme se najíst. A ještě si něco zahrát, aby měla i zábavnou, aby měla i zábavu a nenudila se. Tak, za hodinu do práce, jasně. Známe. No. Eureka, Rebeka. A. Už mám. Tak, jdeme do práce. A dostala nápad 1 ze 2. Což je dobře. Teď to bude teda i pom pro mě úplně poprvé v té práci, takže jsem zvědala, co tam všechno bude. Ani nevím, co se tam všechno má dělat, jestli tam jsou jenom nějaký bobíhačky, něco jako u toho doktora ze začátku, že se běhá tam a zpátky. Vítejte ve Future Sim laboratořích. Budete dosti zaneprázdněný na různých experimentech, objevování nových technologií a možná dokonce poznat i mimozemský život. Aha, tak to jsem vůbec nevěděla, že tady jsou spojený i mimozemštění. Co potom můžeme udělat raketu. Tvoje práce je... Prostě nějak... zpracovat vědu pro dobrou věc. Doufáme. Doufám, že to bude pro dobrou věc. Tak uvidíme. Tak. Požádat spolupracovníka Bokrystal. No tak jste s někým zkámoštíme. A tady je další zrska, tak budem kámošky zrsky. Tak. Potom tady je nějaká, mám prozkoumat nějaký momentum konzerver, to vůbec nevím, co bude, a udělat analýzu. Podíváme se tady o kov, ale já nechci kov, já chci krystal, tady tohle chci. Tak, tady jsme teda i ten metal, i ten kov, teda nevím, proč zrovna mrtvej kov jsme dostali, ale dobrý, tak uvidíme. Co se dá dělat dál? Tady jsme dostali teda krystal. No. Teď fakt nevím, co po mně chtějí v tom prvním. Tady. Office Atmore. Co si můžu vybrat? Tak dobrý. Tak tady dáme nějakou tu. Kde to bylo? Tady. Třeba tohle. O, lásce tady. Potřebujeme udělat analýzu. A na to jsou takový ty tento noc. Tady. Tady udělat analýzu. Nebo testovat, zkoušet si analýzu. Takže. Tak, no, vykecejte se a jdi na tu analýzu. Já jsem tam měla dát ten coworker, ne tu romanci. No, tak znova. Tak. Tady above coworkers. Tam zatím testuje analýzu, to je dobrý. Invert.
Tak. Chom měli a teď tohle jdem. Invent device, jo, to je přesně to, co jsem chtěl. Momentum conversor. Měli jsme nový ten. Nový prvek, Ozynight. To je docela zajímavý, že jsme v první den v práci během 2 hodin objevili prvek. Tak, potřebujeme teda požádat ten kov znova. Ask for metal. A analyzovat metal. Takže tady dáme přímo analyzovat určitý, nejde si pohraje s tímhle. To je nějaký skener? Vůbec nám pár, co to má tělo. Čili to dělá něco důležitýho. On to všechno oskenoval, teď to celý rozstříhal. To je super robot, užitečnej. Aha, on vyráběl něco. To jsme tady vytvořili. No pane, jo. Tady dáme ten mrtvej chci objevovat. A ještě máme zalejt kytky. Tak. Bychom ještě stihnout mohli, protože jsou 4, máme to do 7, už máme skoro hotovou všechno. Analýza kompletní. Experimentovat chemický laboratoři na hodinu. A co je chemická laboratoř? To je tady někde v podzemí. No. To je nějaká sprcha detoxikační. Tak to je ten. Chemistrolab. No, to určitě zjistíme do příště, když tak. A tady možná. Tady ještě nějaká část laboratoře. Ne, tak ne. Tak. Tady. Tak, a když už máme práci dokonalou, takže už prostě toho víc udělat nemůžeme ani. Vždycky tady necháme jenom do konce směny. Už mají tady teda v tom chemický laboratoři. A potom se budeme muset rychle vrátit to. Když to asi ukončíme rovnou, počkáme, až skončí směna a ukončíme to rovnou. No, už nám to i říká, že bychom měli končit. Takže to jenom doděláme a půjdeme. Stejně jsme smutní, nemám ani... Dojdeme na záchod. Tak a za chvilenku jdeme domů. Dali jsme si skoro 300, to je super. Tak uvidíme, co přinese další den. Už jenom opravdu se půjde najíst a spát zase. Tak snad příště, když nám přežila výjimečně.